Tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás v pořadu od vás, což je takový nový pořad, kde se podíváme na to, na čem vidíme to, co popíráme. A když to říkám, tak mi chodí na druhém. Na druhém vidíme to, co popíráme. A proto se nám potom taky můžou zhoršit vztahy. Můžeme se stát zatvrzelými. Těmi, kteří neodpustí. A já k tomu přizvu na pomoc tarot pana Rohlíčka a karty jak nahoře, tak dole. Já si nejdřív zamíchám tarot pana Rohlíčka, vytáhneme si ty 4 základní karty a nakonec tu poslední jak nahoře, tak dole. Tak, první karta. A 7 mečů. Druhá. Okovy obráceně. Třetí. No, tady mi chodí 2 po sobě. Tak, třetí je měsíc v normální pozici. A jako poslední tu máme 3 mincí obráceně. Tak. Proč se na toho druhého zlobíme? No a máme tady kartičku 7 mečů. Máme pocit zrady. Dopustil se na nás zrady. Ten pocit té zrady je poměrně dost silný. Je spojený s tím, že nás ten druhý okradl. Možná nás okradl skutečně o něco konkrétního, ale může to být okradení o čas, který jsme my vložili do toho vztahu, ať už se jedná o vztah přátelský, ať už se jedná o vztah milenecký, partnerský. My jsme do toho vztahu něco investovali. Třeba rok, možná 2. A pak jsme od toho druhého sklidili něco, co v nás vyvolalo pocit té marnosti, té ztráty. No a teď je tu otázka do pranice, kterou představují ony okovy, které jsou obráceně. My tam vidíme pana Rohlíčka v bublině, jak je mimo ten červený znak. Ten červený znak představuje různé sociální sítě, představuje to virtualitu, představuje to také kombinaci vztahů ve smyslu virtualita, realita. Ve virtualitě si nerozumíme, v realitě jsme si blíž a v realitě úsměvem něco vylepšíme, ve virtualitě s majíkem nic moc. A ve virtualitě jsme víc vztahovační, víc se toho tam děje, máme pozornost roztříštěnou do několika konverzací a pak lehce přehlédneme z druhé strany výzvu k nějakému usmíření nebo nabídku usmíření. Takže otázka do pranice je, jestli jsme se až příliš nevydělili do té bubliny a nevydělili se z celé té situace, z celého toho problému. A okovy mi ještě říkají, něco tomu druhému odpírám, odpírám mu za trest něco. A možná i dlouhou dobu odpírám mu komunikaci, jo, péči. A vlastně se se mě samotného může stát sobec, protože se stávám podvodníkem ve svém srdci. Já přece takový nejsem. Já nejsem přece zlý. Já nejsem přeci... Doplňte si sami. A čím se vážeš k boudě? To je něco, čím jako omezujeme sami sebe. Snižujeme ten okruh, kam bychom mohli jít. Je to jako ten pomyslný pes uvázaný u boudy. Prostě se tam tak šůruje celý den kolem té boudy na tom řetězu, rachotí s ním. Někdy mu páníček dá takovou tu lajnu, jakože běhá sem, tam. Takže to je to, o čem hovořím. Čím se vážeš k boudě, nám ukazuje karta té luny. Jsou to strachy, jsou to obavy.
A chodí mi říct odvrácená tvář ženské energie, a takže ať si muž nebo žena, jo, je to navázání se na energii své matky, své babičky, své prababičky. Já jsem něco teď podobného řešil, takže vím, o čem mluvím. Ta luna je taková, že vlastně si z toho svého ženství, jako z té ženské linie, beru jenom to těžký. Jenom ty negativní vzorce, neberu si tam to pozitivní. Takže já se rozpomenu v danou kritickou situaci na to, jak podobnou situaci řešila má matka, má babička. Plus tam proudí ta energie těch předků, kde může být nějaké ublížení, kde může být nějaké trauma, a já se na to napojím a vlastně se tím přivážu k té boudě a pak jsem jak ten pes, tady tam skáče, štěká a štěká a nemůže se z toho dostat ven. No a otázka je, proč? Proč vlastně štěkáte? A to nám ukazuje trojka mincí obráceně. A no jo, vlastně vy jste z toho chtěli udělat svazek. Jo? Vy máte pocit, že ten člověk zradil nějakou dohodu. Že... A pokud je to jenom milenecký vztah nebo přátelský, tak jste tam prostě měli, jakože to je na život a na smrt. Jo? Že vlastně tvoříte tenhle ten druh vztahu. Takže proč štěkáte? Protože tvoříte vztahy na život a na smrt, nikoli vztahy jako uvolněné ve smyslu bez od nějakého očekávání. Ne. Jo? Je to takové to symbolické. Já jsem to měl jeden čas a možná to tam ještě mám, ani nevím, když se registrujete do Kudikamu, tak je tam ten Old Shatterhand a Vinnetou, jo, jako uzavíráme přátelství. Ono to je hezký, jako ideál, jo, ale pokud tam není ta svoboda jako odejít, no tak pak prostě to není úplně OK. Takže netvořit tyhle ty vazby na život a na smrt, protože tím víc je pak ta zrada bolestivější, že? No, dobře. Čeho tím chcete dosáhnout? A to je poslední karta, kterou vytáhnu z karet, jak nahoře, tak dole. Vychází nám tady vina. No jo, vy toho druhého chcete potrestat. Ty, to takhle si myslíš, že se mnou budeš jednat, jo? No tak to teda ne, tak to teda si pěkně vyžer. Jako to je, to se já s tebou přestanu mluvit, přestanu s tebou komunikovat a budeš se teď za to kát. My chceme být tím, jako, kdo toho druhýho přivede k prozření skrz vinu. To je hustý. No ale povšimněte se, že na kartě vina máme informaci o mačiných prsou, takže ona se vlastně chce, abychom se my spojili s energií své matky a brali si z ní tu výživu, ne tu destrukci. Jo? Takže je to jako i poděkovat tomu rodu za to, že mi dával nějaké vzory, nějakou podporu, ať byla jakákoliv. Ale beru si z toho pouze tohle. No. Opilý muž myslí na pití, princip dole. No, máte z toho trošku hlavu jako těžkou. Jako, ne, z tohohle výkladu, spíš jako z celý té situace. A černý strom ověšený zlatem. Asi se budete muset trošičku ponořit do nepříjemných pocitů smutku. Jo. Ale v tom smutku můžete najít i nějakou krásu. Něco krásného. Nějaký poklad. A který se netýká toho druhého. Jo, já věřím, že tam byl dobrý záměr. Jako, že si vážím sám sebe. Ano, já si můžu vážit sám sebe, ale nesmí se to překlopit do toho druhého pólu, kdy vlastně na toho druhého nasazu a trestám ho. Nezapomeňte, že láska trestá jenom jednou. Vzpomeňte si na to někdy, až toho druhého budete ve své mysli trestat už asi posté. Jo? No, tak. Je to hustý. No jo, a teď mi tam ještě chodí ta zima. Asi se některé vztahy dovyřeší během Vánoc. Tradičně. Asi se tam něco zase otevře u štědrovečerního stolu. Bože. Že by to nechtělo jednou poklidný Vánoce. No tak
Odpouštějte, odpouštějte, času máte ještě dost. No, tak šup, šup. A já se budu těšit příště. Pa, pa.